Dobrý večer, sledujete zprávy z kempu Lučka Zelenky. Takže krásný den přeju všem sledovatelům webových stránek fotbalového kempu Lučka Zelenky. Druhý turnus nám začíná, za dva dny jsme si odpočinuli, moc se těšíme na těch 85 kousků, který tady tenhle týden máme. Bude nás na to 12 trenérů, 6 vychovatelů, tak myslím, že to zvládneme a moc se těšíme. Počasí nám má přát hlavně v první polovině týdne. Budeme chtít udělat co nejvíc fotbalových tréninků, co nejvíc tréninků, které budou na hřišti. Máme i nově postavené arény, které určitě využijeme na turnaje 2 na 2, 3 na 3. Máme tam hodně doprovodných věcí, hodně trenérů, hodně hráčů, kteří momentálně působí v naší nejvyšší fotbalové soutěži, jsou i ze zahraničí. Dneska je tady Fernando Neves, díky Markétě Heindlové. Prostě je toho připraveného spousta, věříme, že se to dětem bude líbit. Snad jim to podáme tak, aby to strávili, aby se tolik neunavili, aby je to bavilo, aby něco vyhráli a příští týden, nebo respektive v pátek se budeme těšit na vás všechny. A to loučení vždycky je takové smutné, ale těšíme se, že se uvidíme zase na příští rok. Young? Yeah, I be the same you when be young. But I don't have the same condition you have now. You have good chance, but I'm very happy to be here in the young player same you. You like this place? Yeah, my first time is beautiful place. Greens place. When they see the children, I'm very happy because me too. I have two children.
It's a good place for enjoy the children. Why you have your training camp? The same, you know, when we're young, you must be enjoyed, you must train, you know, not just to think about professional, you must to think about your life, because the sport is important for life, you know. Okay, thank you.